Ahoj lidičkové, lolko samotný, už je celkem nuda. Tady jsme si vymysleli jako stíž, takže budu hrát každého čampiona na ADC. Říkám tomu ADC, ABC. Určitě to už někdo dělal, ale v mém podání to bude zábavnější, šílenější a v dobrém duchu. Vše je streamované na Twitchi, tady se rozhodně nebojte přijít. Dneska hrajeme Ahri, 9. ocasou lišku. Ahri vyrůstala mezi liškami, kde se naučila vastajskou magii. Tato magie jí pomohla ve vraždách, protože byla posedlá lidskou esencí. Poté si uvědomila, co je vlastně za monstrum. Uklidnila se a nyní hledá, kdo vlastně je. Pasivní schopnost. Ahri sbírá esenci zabitých nepřátel, po 9 sebraných esencích se vyléčí. Q. Ahri pošle kouli zvoleným směrem a ta se stejným směrem vrátí. Do ITV. Získá movement speed a pošle na nejbližší nepřátele 3 malé kuličky. E. Již zmiňovaný šarm, skillshot, který když zasáhne soupeře, tak ho okouzlí. A ultimátní schopnost Ahri získá 3 deše, kterými se pošle zvoleným směrem, při likvidaci získá další dash. Příště se můžete těšit na Akali, odpadlou vražetkyni. Nezapomeňte mě sledovat na Twitchi, na TikToku a dát odběr tady na YouTube. Invade nebo ne? Tady. O, mrtvá, flash, všechno, ignite. Oh shit, traťte něco, všechno můžete učit. Zničte tu bardu, už to nikdo nejíčí. Tady. Nice. Dám ignite. Oh. Už. To je jedno minion, potřebuji, to 2. Já to si nedostávám vyškolíno jak v dětský třídě. Dětský třídě. Permanentně mrtvý, já recallnu a kupuju všechno. 40 itemů, ne, potřebuji 15 korun. První. No p***o. No, Ano, manu. já nemůžu. Oh. Oh. You live those. Nezastavitelný, Jiu je nezastavitelný. I když myslím všechno co mohl. To bylo jako ty nejhorší fight, co jsem kdy viděl. Ty to. By se začal. Boom. Mrdě. Já jsem pryč. Koukni na telefonu, jestli ti nevolá fake náhodou. Tak to zabila týmu. Ne! Tam přiletí Ezreal Ultra random. Boom, let's go, hezky Vildo. Tohle od tebe potřebuju. Ano, pane. Go. To jsou ten bot, do píšu. Já chci kill. Já mám Dark Seal. Ezreal mimo ult. Je, pičo. GG, Alka neměl jsem manu. A my Shadow má zák, který je dobrý. A my dodge teď? To neměl. Nice. Bejtím. Jde na mě z boku, tak to Vy stýleři. Vidíte, že má málo, už byste ho zabíjeli. Ondry jsem to pochytil. To já tady všichni chtěl stýlujou, ty vám. No je Mondra, ne všichni, jenom Mondra, to je Ondrova specialita. Tak asi jsem silnej, ne, tak zabijem. No, my jsme Keríčka. Tady tu hru nemůžu, tady tu hru. Tady to je video se té hry, chápeš?
Pěs nahoru. Kámo, kurva jedna. No, splnil jsem. Jestli mi to stílneš. Ne! Já... Ne, vole! Hezky, konečně. Takže tady Yasuo. triple kill. Vzpomínky si uchopí schon. Ne! Už jsem si myslel, že to Co jsi auto uražený, atakneš. špidla? Co jsi uražený? Prý mě to, vole, už jsem nechtěl další. Měl říct, že nejdeš. Já, vole, mám Tady plán je. úplně jiný. Tady je, vole, řada lidí. Měl říct, Já že jsem nechceš. gamer lidi. Budou se honit za vlastním ocasem. Chytej! Oho, nice. A další. Deck A další, frikily. Utík! Ha! Ne, vole, to je vejva. Nice. Pojďme! Kaču na ně, vole. Pojď blíž. To je za moc bál. To je smrt jeden. Mám tě. Ne. Kámo. Ty zmrt. Jo, we have those. Já jsem neměl výhodu, já byl Život je nevýhodný. kratší, než se To bylo pro tebe, Mižu. To bylo pro tebe. Ještě tam blue buff. Zloděj, zlodějská. Zloděj, zlodějská. Ale koukej, to je No. hrají se mnou. Oj, budu celý smutný, já umřel. Tady je, tady je. Já jsem hnusnej. Tak je tady. Jenom říkám, že máme tady takový mástry, ty vole. Ončotný zas. A ty blbečku jeden. Jsem jí ubral, kámo, tou ultinou. Díky. Žij bez výčitek. Dobře. držet ty koule. Ne! Ne, on mě přečet. Hele, podržel jsem tě, nevadí. A jdeme vyhrát. Zapamatuj si tento okamžik. Tady nahoru, houbitě, houbitě. Ještě se setkáme. Rychlá jako liška. Chci objevovat svět. Kam, pentu. Oni jsou všichni mrtví. Quadra kill. To byla kvadra, ne? Až Kvadra, teď to no. je kvadra. Ten to ne, protože jsem zabil jednoho houbičkou. Ne. Už to je kvadra. Houbičky mě vzali pentakýra. To už je druhý ABC Gaming, co nemám pentu. A měl jsem 2 kvadry. GG, kluci, vole. Každý. Co tam je dál, Mižu?